Rozdíl mezi recenzentem a influencerem je v tom, že recenzent je kritický. Doporučí vám dobrý věci. Pár přírůstků do dnešní recenze. Typická anglická, elegantní. Atkinson Burlington Arcade 41. Totálně moderní pojetí. Svěží vůně. Kolínské s barbershop vibem. Sako. Kvalita. CEO. Hlavně jsem to zase neviděl v žádných top 10. Zase ukázka toho, jak zůstává jenom ve svých klapkách a jedou furt to stejný. Ta vůně úplně jiskří jare. Dávám to ten uplifting mood a to je to, co mě na tom hrozně baví, že tam není žádná designerová plítkost, která už je všude kolem. Laudano Nero je hodně individualistický s tím, co nabízí níž trh v současnosti a za jaký ceny. Nejsou všechny níž jako níž. Tohle je dost odvážná vůně, skoro umělecká. Kdyby se mi tam agarový dřevo. Původní záměr Terenci byl zhmotnit takový rainy day v Paříži, kostelní kadidlo, ty dřevěné lavice. Vůně, která je odvážná a kterou doporučuji pro ty lidi, kteří už jsou znuzení designerovkama a chtějí jinudy. Není to vůně do ofisu, není to vůně taková ta safe zone. Je to vůně, když chcete vnímat sami sebe, když se chcete ponořit do té vůně, když chcete hledat něco v té vůni, tak od toho je Laudano Nero. Myslím, že stojí za to. Sběratelům doporučuji, aby ji měli ve sbírce. S tím, co parfumery za posledních 15 let, ať už níž nebo designerová, nabízí. Za tu cenu si myslím, že Laudano Nero je správný klik na myš. Koupil jsem si Incense Rose. Už spoustu lidí youtuberů hypovalo a mlelo furt o Le Dudeze Marocaine. Ta už mě trošku znudila, je fajn. Jsem strašně rád, že jsem testoval oboje dvoje. Pokud už kupujete drahou níž vůni, tak co je hrozně dobrý udělat? Nenechat se vůbec nikým ovlivnit. Důležité je vyzkoušet si samply, zkoušet si ty vůně na kůži i na oblečení. Neúplně zapomenout na to, kdo co o nich říkal. Být s tou vůní chvílí. Není otázka o toho valit furt recenze a koukat se na top 10 každý týden. To se hrozně zvrhlo tady toto. Mít kvalitní sbírku, ne se nechat namotat na všechny sračky, které se hypujou všude a tu hodnotu nemají. Všechno je sladký, přeslazený, jak lízátka pro pětiletý holky. To je, jak kdybyste četli jednostránkou knížku. Ke kvalitě se člověk musí prostě dostat. Incense Rose je svěží, jarní vůně. Nepřijde mě vůbec seriózní. Splnul jsem s tou vůní a jestli mám vybírat kvalitní vůni, tak chci, aby byly dokonale udělaná, aby se parfumér s tou vůní nesral. A všechno bylo dokonale zmáknutý. A to jakože Andy Tower tyhle z tou vůně sám vyrábí. A pak vám je pošle i s poděkováním, ať si ji užijete. To má být enjoyment prostě na 8 hodin a je to už jedna z mála vůní, která je na trhu, kde je všecko v pořádku, všecko all right a je to tam na 6000% dokonale vybroušený, tak si představuju dokonalou níž kvalitu. Zakončená žádný ostrý hrany. V tomhle je dobrý třeba Chanel Less Exclusive nářez nebo Dior Privé kolekce. To jsou vybroušený vůně do detailu a oni vědí, proč si za to vezmou těch 7000. Oni to moc dobře vědí, protože se to od toho plepsu odděluje svou high kvalitou a tak to má být. Samozřejmě, že od těch recenzí je taky pomálu. A nebo to vale jenom fakt odborníci, který mají nazbíráno a načucháno. Incense Rose, moje nejoblíbenější vůně od Andy Taura, tam určitě patří. Amber Cashmere, Caravanserai Intense, Nicolai Perfumes. Nádherný, dokonalý, kvalitní ingredience. Patricia Nicola je prostě genius. Jedna z mála, co dělá úplně nej... Pro mě se Nicolai style prostě nejhouse společně s Andy Taurem poslední rok. A jsem rád za to, že jsem je testoval, všechny jsem si je vyzkoušel. Zkusit si je mít samply. Unikátní jedinečnou kvalitu, jemnost, elegantnost. Toto má distinct, toto má eleganci. Hlavně si dáte decentně 3 spreje a chcete s tou vůní trávit čas. A ne, že je opulentní, že vám na ní něco vadí, jak když si něco zkoušíte podle nějakého hypu nebo běžné parfumerii a ten výsledek tam prostě není. Z vůní se nemůže trávit prostě 2 vteřiny na to, že si to dáte na papírový tester. Hlavně to reaguje úplně jinak než na kůži a na oblečení. Ještě záleží, jak to bude reagovat na jaře v určité teplotě kolem 15 stupňů. Pak záleží, jestli se to nerozplízne sladce v létě. Spousta vůně je extrémně, někdy je dobrá na jaře, když je 9 stupňů, pak ji kompletně nemůžete vystát a poblili byste se z ní, když je 38 stupňů a je léto. Co mám zkušenost, čím kdo je větší sběratel a tráví ve sbírání parfumu víc než 8 let a není rychlo kvaška. Jak všichni přestanou mít rádi sladký vůně. Je pár vůní, které jsou dobrý a které jsou perfektně vyvážené. Taky jsou od parfumerů, který mají za sebou 200 parfumů. Jean-Claude Elena. A tam třeba Hermès Amber Nargyl.
ta tam patří. Třeba tady je Amber Kashmir, prostě tohle není žádná sladká, nevyvážená ambra, jako potkáte v designerovkách a v každá druhá láhev má název Amber. Amber něco, Amber for men, Amber for women. Prostě si nikdy nedopracujete ke kvalitní vůni. Caravanserai Intense, nová věcička, o které ještě nemoc lidí mluví. Krásná připomínka. Někdy byste si sedli v Tunisu do nějakého stanu a požívali tam všechny ty datle a všechny ty jejich jídla a kolem jela karavana. To se to jmenuje karavancera, je to prostě nádherný s tím trávit čas. Já jsem si to dal nakabát v zimě, tady někdo věděl moc dobře, co dělá a jak to vyvážit a jak použít kvalitní ingredience. Připadáte si jak shake, který jí všechny ty jídla a cítí to koření nádherný a má tam za sebou ten pouštní, to pouštní klima. A to je ta pravá míž vůně, že vůně má být zážitkem. To pokud jste ti, kteří ví, o čem mluvím, jsem rád, kteří mají vyzkoušený, kteří se dostali trochu někam dál a nejedou pořád klapky na očích těch stejných mumláků, co melou ty stejné věci. Zmiňte ty vůně, které jsou pro vás kvalitní, které pro vás něco znamenají a které vás baví nosit každou minutu. Tak zatím a mějte se stylově.